85. minuta, druhá žlutá karta. Zákrok to byl velmi ostrý na Pítra Olajinku a ještě se řešilo, jestli to má být přímá červená. Pavel Račkovský, ke kterému se chci potom dostat, polský rozhodčí, nakonec to vyhodnotil s VARem, že druhá žlutá, samozřejmě to má i vliv na výši následného trestu, ale je to červená spíš, Petře? Udělal tady hlavní sudí chybu, potažmo chybu VAR? Za mě je to červená, ale určitě bych jako v tom trestu, který ho čeká, zmírnil nebo zohlednil to, že ta hlava nebyla jako směrem na jeho nohu, ale spíš jako na balon. Takže on ho jakoby neviděl, ale bohužel zodpovídá za ten svůj zákrok a tady to opravdu šlo jako blbě, něco mezi kolenem a jakoby nemá tu holení. A tohle prostě je červená karta. Ale říkám, v tom trestu tam není úmysl, tam není žádná... Navíc ale nebyla červená, je to druhá žlutá de facto, takže on bude stát jeden zápas. Ale jo. No je patrný, on to může přehodnotit disciplinární komisi. Může to přehodnotit. Teoreticky ano. Jo. Může. No a udělal chybu Račkovský? Měla to být jasná červená karta přímá. Což by změnilo asi potom i náhled na to, jak trestat toho hráče dál. Aha. A jako za mě, já nevím, jestli je tam nějaká polehčující okolnost. Já rozumím tomu, co chceš říct, Petře, ale je to tak nebezpečný zákrok a ty s tou nohou jdeš nahoru, musíš vědět, co děláš, prostě musíš to vědět. A... Ne, jasně, no. Ale jedna věc je, když se takhle dívám na balón, jasně. Tady půjde borec Ostravy, jo, půjde tam tu nohu. Tak mu to dám takhle. Ne, jenom chci říct, že on prostě ho neviděl, jo, takže to je ta polehčující okolnost, jako to je celý. Nicméně Bucha působil po celý zápas, že je hodně přemotivovaný i vzhledem k té historii minulosti, kterou za sebou má, směrem ke Slávii. Nicméně Pavel Račkovský, to, že pískají Poláci, tyto vyhrocené zápasy, už to bylo v derby, kde pískal Marčiňák, teď Račkovský. Jak to vnímáš, že si Radek Příhoda a jeho komise musí v téhle situaci, ve které jsme, pomáhat? Je to dobře, stojí to víc peněz teda, ale asi to otupí možná ty emoce, ne? Z několika procent. Já si na jednu stranu myslím, že když od toho mají ty rozhodčí takovýhle vlastně odstup a není tam nějaká osobní jako zainteresovanost, že je to jako vlastně dobře. Mm-hmm. Jo? A hlavně ale na druhou stranu, ale no. To není dlouhodobý řešení té situace, takže co to vlastně teď jako říká? Že si to čeští rozhodčí musí schopni, rychle naučit. Že si nejsme schopni prostě teďka odpískat vlastně zápasy, že celá ta situace, že ty starý stejně jsou ve stejném sponě, jak byli teď u toho VARu, taky nikdo vlastně nechce rozhodnout. Je to takový jako, u těch rozhodčích je to taková jako blbá situace, ale ano, abych odpověděl na tvou otázku, z mého pohledu je prostě tenhle ten abštant těch rozhodčích je fantastická věc. On jako neví vlastně, co by, je mu jedno, jestli je to, za tím klubem stojí tenhle pán nebo tenhle pán, padni komu padni. Ale hlavně pro tebe Poláci nejsou cizinci, ne? No tak samozřejmě. Jo. No, ale já jsem slyšel, jak to dělal Marčiňák před derby. No. On si prý obešel všechny ty potenciálně problémové hráče a každý mu řekl před zápasem, mám tě nakoukanýho, jestli uděláš něco, co jsem od tebe viděl, okamžitě tě vyloučím. Pořádku. Je to jakoby správně, děje se to? Jako... V pořádku, ty si vlastně děláš všechno pro to, aby tě ten zápas byl v pořádku pro fanoušky, pro hráče, pro všechny, všichni jsou spokojení. Ještě k těm rozhodčím. Strašně moc zkušených borců prostě skončilo. A my to musíme vzít jako fakt, že Radek Příhoda řekl, že příští rok, potenciálně další rok, už to budou pískat naši rozhodčí. Protože tady ti mladí, kteří tam teďka naskočili, to mají strašně těžký. V některých fázích se chovají i jako alibisti. Nemyslím to teďka zlé, ale prostě nepískne tu penaltu, počká si na ten VAR. Zatím je to v pořádku. A přijde doba, kdy tyhle mladí borci, kteří to chcou dělat, zaplať pánbůh, že někdo na sebe chce o víkendu nechat křičet, že to chcou jako tyhle borci dělat, tak přijde doba třeba opravdu za dva roky, že to budou pískat naši a s přehledem. Já tomu prostě věřím, protože Radek Příhoda mě přijde jako člověk na správném místě. Aha. Ještě v tom zápase... Děkuji. Potleskají tobě. A jenom připomínám, že jsem dával o víkendu a i 4 góly, že jsou aj šikovný. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.